Tak dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Báječná hodina z chemie. Já se jmenuji Tereza, mě ještě neznáte, ale jsem také studentkou chemie, konkrétně posledního ročníku PhD studia a kromě chemie mě baví třeba cestování, fotografování nebo dobré jídlo. Blíží se nám konec školního roku a na ten se určitě všichni moc těšíte, protože vás čekají 2 měsíce krásných prázdnin. A jak jinak oslavit konec školního roku než báječnými pokusy a parádní show. Znovu se nacházíme na Vysoké škole chemicko-technologické, které bychom chtěli moc poděkovat za možnost použít jejich prostor k natáčení. No, čeká nás necelá hodinka báječných pokusů a krásné show, kterou nás provedou naši báječní chemici a také si zasoutěžíme. No a o co? Hlavní výhrou je tablet pro jednoho z vás. Takže určitě se koukejte až do konce, protože soutěžní otázku a soutěžní podmínky vám řekneme až na konci. Tak já už tady vítám paní profesorku Adélku a její vědecké asistentky Lily a Týnku. Ahoj holky. Ahoj. Tak Adél, co jsi pro nás dneska připravila? Tak my jsme si dneska pro vás připravili takové krásné téma a jmenuje se to kouzlo pH. Super, tak já už se moc těším a diváci určitě taky. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Tak my vás tady ještě jednou vítáme a náš první experiment se bude týkat těchto tří lahví. V těch lahvích je voda. Na první pohled krásná, čistá. Je to tak, holky? Ano. Jo. A kdybych vám teď řekla, že mám strašnou žízeň a abyste mi vybrali jednu z těch nádob s tou vodou, kterou byste mi vybrali? Ani jednu. Ani jednu? Proč, Lily? Protože je to prostě v chemickém prostředí. V chemickém prostředí, v laboratoři, já mám strašnou žízeň. Opravdu jednu, kdybyste mi mohli vybrat. Tak se podívejte, jak vypadá tahle. Jak třeba vypadá tahle. A Lily, zvedneš tu třetí? Je tam nějaká, která by byla třeba jako pro mě zdravotně nezávadná, kterou bych mohla vypít a nic by se mi nestalo? Jedna taková, jako, že vypadá líp než ty ostatní, co? Asi tahle. Asi ta veprostřed. Ale Lily má pravdu, já se ničeho nenapiju, protože jsme v chemické laboratoři a určitě by to mohlo obsahovat i něco jiného než je voda, protože spousta látek vypadá jako voda, tváří se tak, ale voda to není. A my právě máme takový krásný experiment, aby jsme se podívali, jestli opravdu je to voda, nebo v té vodě něco je. Takže otevřeme si takhle ty tři lahvičky, holky. Vy si připravíte naše činidla, naše roztoky. A na 3, 2, 1 teď všechny tři nakapeme do té své lahvičky několik kapek. Takže kdo to odstartuje? Já. 3, 2, 1 teď. Tak co se vám tam děje? Já mám fialovou nějakou modrou. Já mám takovou modrou barvu a Týnka? Takovou růžovou. Já mám nahoře fialovou, dole. Tak byla ta voda čistá? Ne. Asi ano. Asi ano. Čistá pitná voda tohle to většinou neudělá. Ale nám se jednou stalo, že jsme dělali takhle pokusy venku, bylo to v Ústí nad Labem, a brali jsme si tam z kašny vodu a přidávali jsme tam právě jedno činidlo. A ta voda, která relativně vypadala čistě, se nám takhle zabarvila do takovéhle barvy. To znamená, že v té vodě určitě bylo víc věcí, než tam být má, nebyla pitná. A my teď, co tady vlastně děláme, je to naše téma a to je pH. V té vodě byl přidaný nějaký indikátor, to znamená ukazatel něčeho. A my tam přidáváme roztoky hydroxidu sodného a ten hydroxid sodný v podstatě se nám v prostředí toho indikátoru ukáže změnou zabarvení. Lily má fialovou, Týnka má růžovou a já mám spíš takovou modrou. Můj indikátor je timolftalein, tohle je šílené slovo fenolftalein, a Lilinka má kombinaci toho obojího. To znamená, my v té lahvi, ještě jednou, nemáme čistou vodu, nemohla bych to vypít. A z toho v podstatě plyne po naučení, že to, co vypadá, že je čisté a pro nás neškodné, není pravda, ne vždycky, protože tam můžou být schované třeba bakterie, mikroby, plísně, ale i chemikálie, které my můžeme právě díky vědeckým experimentům zviditelnit. A my se tedy podíváme na ten indikátor. A co to vůbec takové pH je? pH, slyšeli jste někdy? Ne. Nikdy. pH papírky možná. pH papírky tady mám. pH papírky jsou vlastně látky, které nám to pH pomáhají měřit, stanovovat, ale pořád nevíme, co toto pH je. Ale když koukáte myslím, třeba na televizi. Moč má určitě nějakou hodnotu pH. Ale v televizi nám třeba říkají, žvíkejte žvíkačky bez cukru, když požijete nějaké jídlo, aby vám právě hodnota pH v ústech neklesala a neničily se vám zuby. Protože vy, když jíte,
Tak jídlo obsahuje cukry, ty cukry baští bakterie, bakterie zbaští cukry a prdí, neboli produkují kyseliny. A ty kyseliny nám snižují právě pH v ústech a naleptávají vám zoubky. A dělají se potom co? Kazy. Takže my bychom si správně po každém jídle měli čistit zuby, ale to moc lidí nedělá, takže používáme ty žvíkačky, nebudeme říkat značku. Jinak to pH opravdu souvisí i s tělními tekutinami, jako je moč, nebo slzy, sliny, naše krev, a nebo i v kuchyni, protože my i v kuchyni máme různé chemikálie, které můžou mít různé pH. Máme tam kyseliny, anebo i zásady. Týnko, viděla bys nějakou kyselinu typickou v kuchyni? Kyselina citronová nebo kyselina octová. Kyselina citronová, kyselina octová. To jsou totiž strašně důležité kyseliny. A s pH také hodně souvisí, protože pokud používáte rychlovarnou konvici, tak v rychlovarné konvici, když máme tvrdou vodu, tak se nám po čase usadí vodní kámen. A my víme, že ten vodní kámen můžeme odstranit právě použitím to, co řekla Týnka? Kyselina citronová. Kyselina citronová, anebo právě ten ocet. A obráceně máme ještě v kuchyni něco, čemu se říká zásada. Jedlá soda. A to je právě třeba jedlá soda, nebo takové ty pastilky, když vás pálí žáha, tak tomu se říká rený, anebo kypřící prášek, anebo ještě něco, čím čistíme odpady. A tomu se říká? Krtek. Krtek, neboli hydroxycodný. Ten krtek je jenom na obrázku, takže tomu tak říkáme my pracovně. Tak. Takový indikátor, ještě jednou, který nám měří právě to, jestli je to kyselina nebo zásada, je buď to ten papírek, to, co právě Lily řekla, nebo něco přesnějšího, a to bude pH-metr, a nebo když tohle z toho doma nemáte, tak my vám právě chceme ukázat, že máme i takové přírodní indikátory. To znamená, určitě jste si někdy třeba udělali čajholky, černý čaj. A já mám strašně ráda s citrónem. A když do takového černého čaje přidáte citrón, tak ze světla. Tak ze světla, přesně tak. A kdybychom tam dali třeba tu jednou sodu, tak stmavne. A my si tady vyrobíme právě náš indikátor, aniž bychom použili právě tyhle ty pH papírky, tak si vytvoříme náš vlastní indikátor. Tak si jdeme vytvořit naší barevnou škálu pH. A k tomu budeme potřebovat náš přírodní výluh ze zelí. A my jsme si ho takhle zmrazili. A máme tady takové krásné diamantíky. A to má velikánskou výhodu, protože červené zelí je někdy nedostatkové zboží. Já třeba nebydlím v Praze, je docela těžké to sehnat. Takže já, když už ho někde seženu, udělám si výluh stylem, takže ho nakrájíte, zalijete to horkou vodou v rychlovarné konvice, chviličku počkáte, předsedíte, necháte to vychladnout, dáte to do mrazáku, třeba také do tvořítek, a kdykoliv si potom vyndáte ten led a můžete s tím dělat takové báječné pokusy. Já koukám, že to barví. A barví to úplně fialově, protože v tom jsou látky, kterým se říká antokyanidy, a to jsou právě přírodní pigmenty rozpustné ve vodě a oni právě kouzlí s tím prostředím, ve kterém se vyskytují. Takže ty budou tvoje, tyhle ty krásné diamantíky, takže budeš trošičku fialová. A Lilinka tady má univerzální indikátor, který jsme si včera také připravili. Je to směs několika indikátorů v alkoholu. A Lilinka nakape do každé té lahvičky až po cuť. Několik kape, kolik budeš chtít, aby tam byla vidět ta barevná změna. A Týnka tedy hodí jeden diamantík nebo dva, kolik se ti bude chtít. Mimochodem, led je lehčí než voda, nebo těžší jak voda? Bude plavat, nebo se potopí? Lehčí. Lehčí. Tak se jdeme na to podívat. Tak můžete začít, holky. Takže upozorňuji, že obě dvě mají jiný indikátor. Pojď ven. Kristýnka má přírodní a Lily má směs chemických látek, které právě v různém prostředí pH nám takhle dělají tu barevnou škálu. Auto. Tady máme autíčko, no vidíš, tak už jsme neměli asi tvořítko. Modrý auto. Tak tam máme modrou. A to je ledový. Je to ledové. Ona nechce ven. Tak, jakože možná ještě tady do té pětky, Kristýnko, přidáme. A tak, holky, spojuje něco ty vaše nádobky? Chceš to zamíchat? O, ne, mám jistě. To se uděláš sama dobře. Už se to nejmenuji. Tuky tam hodíme? Aha. Čím víc jich tam bude, tím to bude hezčí asi. Týnka se utře zevnitř do pláště, to klidně zevnitř můžeš, ne? Dobře. Takže, a aby ti to možná ještě rychleji bylo vidět a nemuseli jsme čekat, tak já ten výluh tady mám ještě takhle, hele, připravený. Tak ti ho tam doleju. Jenom výhodou... Taková duha. ...toho zmraženého výluhu je, že on nekvasí. To znamená, když si ho nenechám zamrazit, tak opravdu
žije vlastním životem a pak zasmrádne a v podstatě zrůžoví, protože ty kyseliny jsou tam právě produkované těmi bakteriemi. Tak zase zašejkujem. Prostě ti teda mohu pomoct. Mm-hmm. Jaká je taková nejkrásnější vaše barvička? Tak já, tady to zelená. Tak a když se podíváte, tak na tom pH papírku v podstatě je taky taková barevná škála. Ten pH papírek funguje tak, že je to něco jako filtrační papír a na tom papírku jsou nanesená činidla, indikátory, ukazatele něčeho, v našem případě kyselosti, zásaditosti nebo neutrálnosti. A oni v kontaktu právě s tou danou chemikálí se zabarví. A když se holky podíváte, tak na těch lahvičkách máte nějaká čísla. 1, 3. Tak tady máme jedničku, to znamená, takhle vypadá pH Yamadův indikátor a takhle vypadá pH 1 výluk ze zadí. Tady máme trojky, takže pH 3, výluk ze zadí, Yamadův indikátor a takhle bychom to tady mohli rovnat. Tady nám chybí pětka, Lilik, máš tu pětku? Uhum. Sedmička je neutrální, většina tělních tekutin. Jakmile odbočíme od neutrálního prostředí, tak to může být i pro nás smrtelné. Takže kolem 7,4 by naše třeba krevní plazma měla mít pH. Tady máme tedy pH 9. Týnko, 7, dál. Tady je pH 11 uhum. A tady je pH 13. 13. Máme takové lichá nebo sudá čísla? Lichá čísla. Ale jinak pH nabývá opravdu hodnot od 0 do 14, takže bychom si takhle mohli hrát a mohli bychom si udělat celou tu škálu, pokud bychom chtěli. Jak kyseliny připravíme? Vzala jsem vodu a přidala jsem do toho, to, co říkala Týnka, nějakou kyselinu doma, co jsem našla, která to může být? Citronová. Konkrétně to byla kyselina citronová. To neutrální prostředí je typicky voda, nejlépe destilovaná voda a tady už máme zásadu v podobě nějakého hydroxidu. A já mám ty pro vás holky úkol. Mám tady 4 lahvičky a ty 4 lahvičky mají zásadité a jedno neutrální prostředí. A ta barva koresponduje s Lily indikátorem. Lily, protože neutrální je zelená. A správně tedy tady ta sedmička, pokud je ta sedmička, by měla být také zelená, asi teda ta voda byla trošku kyselější. Jinak neutrální Yamadův indikátor vypadá opravdu zeleně. A máte tedy úkol, Týnko, já ty tvoje krásné barvičky dám na stranu. Jestli byste přiřadili, ty to už jsou Lily, jestli byste přiřadili tyhle ty nové 4 lahvičky k tomu pH, které tady je, protože na těch lahvičkách my nemáme napsané pH. Takže která barva je tak jakoby nejvíc podobná tady, pojď, musíš teď sem, protože to není výluh ze zelí, ale je to Yamadův. Tak která barva je tady nejvíc podobná tomu, co máš v ruce? Uhum. Tady. Takže by si odhadla pH kolik? pH 13. Uhum. pH 13? Tady ta krásná modrá. Tak to je pH 11. pH 11? Takže to určujeme. Krásná badatelská úloha na 90 minut pro žáky i studenty. Uhum. Super. Takže tohle je tedy neutrální. Ano. A já vám teď si ukázat, co udělá naše tělo, když vezmeme právě ty 4 lahvičky a přidáme do nich kyselinu. V jaké podobě já můžu vlastně přijímat kyseliny? Kdy já jím kyseliny? Cíleně. Třeba citronu. Tak citron, pomeranč. Máte rádi okurkový salát? Jo. Já taky, pijete někdo z toho tu vodu? Já. S tím octem? A já vám teď ještě ukážu, existují další věci. To jsou ty šumivky. Šumivky, moje klasické tablety, vitamin C. Takže, Týnko, vezme si tady to zelené. Čas si vezme ty modré, hodně zásadité. A my vám ukážeme jaký krásný pokus, kdy můžeme tohle simulovat pH kolem 7, neutrální prostředí. A v podstatě to simuluje moji krevní plazmu. Moje vnitřní prostředí, ve kterém je mi dobře. A holky vezmou čtvrtku té tablety a tu čtvrtku tam pomalu vhodí. Takže můžete sledovat moje tělo, anebo když už se třeba něco hodně alkalizuje, to znamená to hodně zásadité, a já do toho přidám něco kyselého. Takže opravdu jenom čtvrtka stačí, Lili, čtvrtka, takže to tak. Začne to šumět, protože taková tableta je složená v podstatě z kyseliny citronové, to, co říkala Týnka, a z jedlé sody. A v podstatě v reakci to začne takhle šumět a produkovat oxid uhličitý.
Takže vlastně my přecházíme do toho pH, z toho neutrálního a zásaditého zase do kyselé složky. To znamená, ten indikátor mi teď holky ukazuje, že jste vlastně v hodně kyselém prostředí. A moje tělo by okamžitě začalo demineralizovat, to znamená, začalo by třeba u zubů právě ztrácet vápník, hořčík a tak dál, aby vyrovnalo to vnitřní prostředí. Takže byste zase potřebovali do těla dostat něco, co by nám to pH vrátilo do neutrální. A já tady teda musím mít zase nějakou zásadu, kterou když tam takhle přidám. Teď tam máme hodně té kyseliny, já jsem říkala čtvrtku a holky tam pořád hází. Takže já budu mít docela problém. Týnku, já jsem to chtěla vyrovnat, ale tak o tom je to badatelství. Kazíte mi pokus, já vám ho taky kazím. A tady máme ale kuky takovouhle krásnou duhu. Takže vy byste i klidně mohli na úrovni toho, co jste teď slyšeli, říct, že nahoře je kyselina, dole je trošičku linkostačí, dolů je ta zásada a takhle se mi to tam vlastně míchá. Takže v jednom roztoku já mám teď několik těch pH. Jinak pH, když se kyselina a zásada smíchají v určitém poměru a o správné koncentraci, tady je duhový flek. Přesně, duhový flek, tak uděláme i neutralizaci a vznikají nám neutrální látky, jako je právě voda, klasická a čistá a pitná. Týnko, vrátíme se k tomu tvému pH. Ty jsi měla výluh ze zelí, ale málo kdo ví, že ty antokyany, ty látky, ty přírodní pigmenty, co nám ukazují to prostředí kyselé nebo zásadité, jsou třeba v téhle květině. Už to trošku smrdí. Protože ono to smrdí čím? To nesmrdí tou kytkou. Jsme si to naložili do lihu. Já vím. A co to je lili? Kde jsme to byli natrhat? Babičky na zahradě. A co to bylo? Krokus, myslím. Kosatec, takže takové ty temně fialové, zelenkavé kosace nebo krokusy. Teď tady to je ve vodě, takže to bude už možná trošku skvašené. Chemicky se správně čichá takto, ale nevadí. Klidně ten váš senzor můžete do toho zasunout. Docela to voní, to zase není tak špatné. To je vlčí mák a vlčí mák má i fialovou barvu. Takže my jsme si udělali nejenom výluh ze zelí, ale udělali jsme si výluhy různých kytiček, co jsme doma našli. A já už jsem to tady holkám takhle dala, připravila. A asi si, Týnko, vezmeš tyhle z ty tři, Lilča, tyhle z ty tři. A my budeme potřebovat teďkonc do toho zkusit dát něco kyselého. Já chci jamat. Jamat nepotřebuješ, já jsem tam dala špatně, promiň, děkuju za upozornění, protože indikátor už tam je, že my potřebujeme nějaký hydroxid a nějakou kyselinu, takže doufám, že tady mám kyselinu, protože já mám v laboratoři občas jako docela zmatek. Vidíte to, co tam je napsaného? Jednička. Jednička, to jednička znamená co, že tam, ještě Lili, počkej, že nevím, co tam mám vlastně. Takže Lili, já potřebuji, jestli jste kyselá nebo zásadité, prosím, přidej mi to teda do jedničky. A když se to zabarví spíš do červena, jakože se nám to barví, světlá to, ono to nejde asi moc na kameru vidět, teď to přidej sem a pak to přidej sem a Týnka do těch zbývajících vždycky. Jo, to růžový, krásně, vidíš to? Takže tady mám kyselinu. Jsem se bála, že nebudu vědět, co v tom mám. Ještě, že to umím změřit a určit. Vidíš, jako červená? Tady to jde vidět krásně, protože to bylo... Teda nevím, jak to vidíte vy, já to vidím... Je to vidím hnědý. No tak to porovnej, podívej, to je rozdíl. Hnědá zelená. Uh-huh. A vidíš rozdíl mezi těmi dvěmi tady? Tady, Lili? Po přidání té kyseliny to zesvětlá. Uh-huh. A teď, Týnko, prosím, do těch, kde Lili nic nepřidala, jestli by si přidala tu zásadu. To zelí má opravdu výhodu, že ta škála barevná je nejkrásnější. Proto se používá také při laborkách. Ale tady to vidíme, že z růžové jsme udělali zelenou. A tady... Uh-huh. Taková kalná zelená. No, taky taková kalná zelená. A kdybyste děti chtěli... Ne, to se dělá teď. ...naučit v chemii malovat, tak úplně stejně to můžeme udělat tak, že jsem vzala velký filtrační papír, vystříhala jsem to na takovém plotru, namočila jsem to do výluhu ze zelí a teďkon holky budou malovat. Vlastně úplně na stejném způsobu. Kdy já jim dám různá činidla, roztoky, oni neví,
Jsou to jenom čtyřka, dvojka a jednička a oni neví, jestli je v tom kyselina nebo zásada. A holky, máte úkol na úrovni toho, co jste teď tady slyšeli, vzít tyhle ty všechny obrázky a klidně je pojmalujte, jak budete chtít. A vy byste měli určit, kde je kyselina a kde je zásada. Co k tomu potřebujete vědět? Když to z růžový nebo z červená, tak v tom je kyselina. A když to z fialové barvy se změní na modrou nebo někdy zelenou nebo až žlutou, tak to je zásada. A když to neudělá nic, zůstane to fialové, tak je to neutrální látka. Takže Lily nabrala do téhle a jestli můžu ukázat tvůj list, tak tam bude nějaká silnější zásada o silnějším pH, protože ten lísteček krásně nám barví se do takové žluto-zelené a tínka tam barví dvojkou? Jo. Tak tam je jedlá soda, tak znamená jedlá soda jde do modra. A já kdybych holkám chtěla pomoct, tak klidně tady můžu, to nevadí, udělat pár teček. A udělá to, já jsem ti ho zničila, viď? Takový kanadský hezký javorový list. Můžeme dělat srdíčka a cokoliv. Takže vlastně to je úplně ten stejný princip, co výrobci univerzálních indikátorových papírků, takzvaných UIP, dělají. Akorát oni tam mají víc těch činidel. Týnko, ale mohli bychom říct, co nás jako napadlo dneska. Týnka měla totiž krásný bílý kraťásky s maminkou přijela, tam má ještě bílé, krásné džíny. A vy když vezmete i látku a tu látku namočíte do výluhu ze zelí, necháte to uschnout, anebo to necháte navlhčené a sypete na to krystalovou, třeba kyselinu citrónovou nebo jedlou sodu, tak to udělá takovou batiku. Týnka ukázala bys kraťásky, jenom proč mě to napadlo, jestli bychom mohli hodit detail, tak vlastně vy pak můžete mít takovéhle krásné kraťásky na jedno použití, protože když to vyperete, tak v podstatě to ztratí potom tu batikou, protože je to pigment opravdu rozpustný, pigment rozpustný ve vodě. Tak a experimentem závěrečným, kterým se s vámi chceme rozloučit, bude taková barevná duha, ke které potřebujeme nádobu s teplou vodou, má asi 50 stupňů, magnetickou míchačku pro efekt, nepotřebujete ji, pokud ji nemáte. A pak něco, co já mám třeba na kraťasích, mám džínové kraťasy a tomu se říká indigo, indigo barvička. Hustý, to vypadá jako blesk. Jako blesk to vypadá? Nebo jako vír, nebo jako tornádo, jako co to vypadá? Jako vír. Jako vodní vír, super, Týnko. Že to tak hezky jako obarvím a holky mi to osladí. Oslaďte mi moji vodu a dáme do toho lčo takovýhle přesně, takovýhle 6 krásných lžiček a máme tam jednoduchý cukr, to nevadí, to jenom cukr, říká se mu glukóza a v podstatě je to palivo pro moje tělo, pro moje buňky, pro můj mozek, pro moje všechno, takže máme tady takovou krásnou modrou sladkou vodu. Počítáte? Každá 3? Já ty zapomněla počítat. Počítali jste? Jo. Tak můžeme zavřít Lily? Jo, tak ještě trochu dosladíme, aby to bylo jako lepší. Sopky. A já vezmu zásadu. A vy se dívejte jenom, co to udělá, když tam přidám zásadu, které se říká hydroxid sodný. Tak už by to mělo měnit barvu. Ještě, že víme, že v chemii si můžeme poradit. Holky dali asi větší lžičky než já. Tak holky, jak to změnilo barvu? Hodně. Z modré na... Linko, už na to nesahej, prosím. Z modré na... Na jakou barvu? Zelená. No, takovou, zelená modrá. Takovou zelenou. A když já to vypnu, nechám to stát, tak nám to právě mění takhle hezky, hezky barvičky. A tak jako v chemii dokážeme popsat reakce jako vratné a nevratné, tak tady mají kouzelnou na VŠHT vodu. Pracuji s jinou vodou, než jsem zvykla. A mám úplně jiné barvičky. Ale to vůbec nevadí. Protože já, když to naleju zpátky ještě takhle do té nádoby, tak se zpátky dostáváme na modrou. Z modré už se mi děje. Fialová před očima. Z té fialové se mi děje. Taková zelená. Taková zelenkavá. A já, když tam zase vrátím kyslík a probíhá tam i oxidace, není to jenom v závislosti na pH, tak dokážu vlastně si v téhle nádobě měnit takhle krásně barvičky. A to se mi moc líbí, co vám, holky? Nějaký. Když tam máme teď, tam máme 3 barvy, nevím, jestli to teda vidět na kameru, ale opravdu, když si s tím budu jen tak mírně hrát, tak si můžu
vyrábět, ne do nekonečna, protože ta glukóza to palivo se mi za chvíli spotřebuje, takže pak bych tam přidala glukózu a tak dál. Takže doufám, že z dnešní hodiny nebo půl hodinky si holky odnesete, co je to pH, že to určuje kyselost a zásaditost a neutrálnost látek, že to pro nás strašně důležité, pro náš život, pro naše tělo, a že není zdravé pít dlouhodobě sycené nápoje nebo kyselé nápoje, protože vlastně vaše tělo si musí poradit s tím kyselým prostředí nějakou třeba demineralizací a vyrovnáním tím pH. Tak co, můžeme se rozloučit? Mm. Tak se mějte moc hezky, užijte si kluky, pokusy s klukama a třeba se někde se uvidíme. Naschledanou, ahoj. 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 Tak jak se vám líbilo vystoupení Adély? Mě strašně moc, protože já miluju všechny ty barvičky. No a teď už se podíváme na další show, kterou si pro nás připravili kluci, Honza Havlík a Kuba Štěpánek. Honzu nemusím asi představovat, všichni ho moc dobře znáte, pracuje zde na Vysoké škole chemicko-technologické a vlastně připravuje a učí budoucí vědce a učitele chemie. No a Kuba, a vlastně díky němu tady vlastně můžeme natáčet. No a Kuba Štěpánek tady studuje na vysoké škole a je nedílnou součástí našeho týmu. Tak kluci, zeptám se i vás, co jste si pro nás připravili? Tak my jsme dlouho přemýšleli, co se tak asi nejvíc líbí a dospěli jsme k tomu, že většinou ty věci, které barví a nebo které hoří. A tak jsme se to rozhodli tentokrát spojit a budeme zároveň barvit a zároveň hořet. Tak super, tak já už se moc těším a já myslím, že můžete jít na to, pánové. Tak jdeme. Nebudeme zdržovat, jdeme na to. Tak Honzo, když máme tu show o hoření, tak bychom mohli začít trošku jako zjednoducha. Co takhle zkusit zapálit špejly? Co k tomu potřebujeme? No tak, vlastně my už máme špejly jakožto nějaké palivo, takže to nám bude hořet. Ale k tomu, aby nám to se vznítilo, tak ještě potřebujeme další dvě věci. Určitě potřebujeme kyslík. Vzhledem k tomu, že se nám tady docela dobře dýchá, tak by ho tady mělo být docela dostatek. No a pak potřebujeme ještě nějaké teplo, protože špejle sama o sobě naštěstí jen tak nechytne. Takže já jsem si tady pořídil takový sympatický hořáček a zkusíme se podívat, co se stane, když se vystaví špejle teplu. Tak. Vidíme, že nám krásně hoří. Já nevím jak ty, ale mě oheň vždycky fascinoval. Hlavně jako člověk ví, že je to nějaká chemická reakce, ale přesto jako podívat se na to a tady probíhá nějak ta chemie, je to takový jako živý tvor. A jak bychom mohli takový oheň vytvořit, kdybychom nechtěli použít třeba tamhle tu propanbutanovou láhev? No, budeme potřebovat nějaké přísady, které by nám pomohly tenhle ten oheň oživit. Takže my se podíváme do naší zásoby a zjistíme, jestli tady něco takového máme. Zkus se tam podívat. Hele, mám tady takovýhle podivný fialový prášek. Co to bude? Fialový prášek bude určitě manganistan draselný. Je vidět, že opravdu hodně barví. Je to látka, která obsahuje na každou molekulu 4 atomy kyslíku, to znamená, že je to silné oxidační činidlo. No a my teďka vlastně budeme potřebovat něco místo té naší špejle. Nějaké palivo, nějakou organickou látku. Máme něco takového? Máme. My asi víme, že hodně hoří alkoholy, ostatně flambování a podobně. Tady máme něco, co má hodně alkoholových skupin, a to je takzvaný glycerin. Kde se používá vlastně glycerin? Glycerin nebo také glycerol je sladká látka, používá se v potravinářství, používá se v kosmetice a používá se i v některých protizámrazových směsích. Je to docela běžná látka a my si teďka ukážeme, co taková běžně dostupná látka dokáže s naším manganistanem. Tak já dám špejli do bezpečné vzdálenosti a zkusím kápnout trošku toho glycerolu do středu toho manganistanu zraselného. Mám tam palivo a uvidíme, co se bude dít. To bude stačit. Se nám z toho začíná dýmit. A už bychom mohli mít táboráček. Krása. Zkusíme ještě přikápnout trochu? Můžeme. Von glycerol je totiž strašně viskózní kapalina, takže mě to moc do toho kapátka nechce. A zkusíme. Tak, vidíme, že chemik se dokáže poradit i bez zdroje plamene, dokáže zapálit látky pouze tím, že je smíchá. A nyní bychom si ukázali další pokus, ve kterém si ukážeme, že dokážeme zapálit látku i bez dotyku. Bez dotyku? Bez dotyku. Látka by nám, některé látky jsou samozápalné a vzplanou sami o sobě pouze tím, že vystavíme okolní atmosféře. Tak to mi musíš ukázat, tohle neznám. Jdeme na to.
Nachystal jsem si tady válec, na který položím kousek obyčejného papíru. A pak tady mám nachystaný takový velice, velice zvláštní roztok. Je to roztok bílého fosforu v kapalině, která se jmenuje syrouhlík. Rozpustit fosfor tu není jen tak, těch kapalin, ve kterém se rozpouští, je velice málo a syrouhlík patří k nim. Fosfor je zajímavý tím, že na vzduchu je samozápalný, to znamená, že jakmile vyschne a dostane se k němu kyslík, tak se začne zahřívat a v určitém okamžiku dokáže sám splát. Z toho důvodu se používal i v zápalných bombách během druhé světové války. V současné době je fosfor pro vojenské účely zakázaný, ale my si takový mírový pokus tady můžeme oddemonstrovat. Takže já otevřu náš syrouhlík, naberu pár kapiček našeho roztoku fosforu. Tak, naštěstí, na rozdíl od glycerínu, se nabírá docela dobře. A pokapeme takhle ten náš filtrační papír. To by mohlo stačit. No a nyní stačí chvilku počkat, až se náš syrouhlík odpaří a během chvíle bychom měli mít náš plamen na světě. Tak tohle odložíme. Mm-hmm. My teďka můžeme cítit zápach, připomínající takové zkažené kedlubny. Je to z toho důvodu, že ten syrouhlík se trošičku rozkládá a vznikají různé sírné produkty. Za většinou nepříjemných pachů, se kterými se setkáme, tak je právě síra nebo případně i dusík, ale většinou se jedná právě o sírné produkty. Když se podíváme na ten filtrační papír, tak vidíme, že se nám začínají dělat takové bílé okraje a to je právě ten náš bílý fosfor, který začíná krystalizovat a vytváří nám tam takovou tenkou vrstvičku s obrovskou plochou, protože... Tak to bylo rychle. A cože nám to vlastně hořelo vevnitř? To byl ten syrouhlík, že? Je to tak? Takže se nám vypařil i dovnitř. Jasný. Ty páry syrouhlíku byly těžší než vzduch, takže nám krásně pronikly dovnitř a poté, co se fosfor vznítil, tak nám vlastně vymrštil ten papír do toho vzduchu. To byla pěkná taková raketka. No dobře, tak já moc děkuju, to se mi strašně líbilo. Já ti teďka ukážu schválně, jak je zapaluju já pomocí vody. Pomocí vody? Pomocí vody. Já myslím, že vodou se hasí. Ne, voda umí být i pořádně nebezpečná a může v některých procesech dokonce i katalyzovat to dané hoření, takže ho urychlí a spustí. Takže na zapalování vodou my vlastně využijeme kovu, zinku, velmi rostlinného zinku, který bude reagovat se dvěma sloučinama. Jedno je velmi silné okysličovadlo, dusičnan amoní. Pravděpodobně znáš, taky byl nedávno, nebo vlastně před rokem, velký výbuch vlastně. To bylo v Bejrutu, ne? Přesně tak. A k tomu ještě mám trošku chloridových jontů v podobě chloridu amonného. Já teďka tady ty dvě látky, nebo respektive tři, smísím v téhle z té kádince. Nechytne to? Nemělo by, pokud na mě nebudeš plivat. Dobře. Já se budu dávat pozor, abych moc neprskal. A co je teda v tom našem případě to palivo? V našem případě to palivo bude právě ten práškový zinek. A my vlastně tuhle tu reakci spustíme tím, že do ní přikápneme trošku vody. Ona ta voda začne právě reagovat v přítomnosti chloridových jontů s tím dusičnanem amoním a začne nám vznikat velmi silné okysličovadlo, vlastně oxid dusný, což je rajský plyn. A ten nám vlastně způsobí to, že se nám vznikí i ten zinek. Tak. Já tady udělám malinkatou dírku. Trošku tady uklidíme, ať si uděláme sto. Dáme pryč všechno hořlavého. Takhle. Tak. A teďka tam brýle máme, rukavice máme. Mně stačí optické. Tak. A teď tam kápnu do dílku trošku vody. A bude to velmi rychlá reakce. Možná bych dal ještě pryč tu ten hořák. Přesně tak. Tak to vyzkoušíme. Tak, pozor, nelekněme se. No. Nádhera. Nádherná rychlá reakce. Vlastně si můžeme podívat, i co nám tady vzniklo. Máme tady takový podivný popel, nějaký oranžovej. Věděl bys to, co to může být? Není to zbytek toho zinku? Ne, je to zinek, který byl obohacen právě o kyslík, který jsme přidávali do téhle reakce. Je to vlastně produktem toho hoření. Tak to bude nějaký oxid zinečnatý. Přesně tak, je to oxid zinečnatý. Tak jo, takže to bychom měli různé pokusy, jak se dá vlastně co různě samovznítit. A možná právě jedna věc, kterou jsme tady trošku jako nediskutovali, jak důležitý tam ten kyslík je, protože většinově jsme ho měli buď v té atmosféře, nebo jsme ho teda přidávali do té směsi. Ale pojďme si to nějakým způsobem dokázat, že ten kyslík v tom hraje fakt zásadní roli. No, tak co kdybychom si kyslík vyrobili? Můžeme si ho vyrobit, přesně tak. Jak ho vyrábíš ty?
No, kyslík se dá vyrobit spousty způsoby, například se dá vydestilovat ze vzduchu, ale vzhledem k tomu, že tady žádný destilační přístroj na plyny nemáme, tak zkusíme nějakou chemickou látku. A chemická látka, která obsahuje velké množství kyslíku, je třeba peroxid vodíku. Ten už tady mám připraven. Peroxid vodíku má vzorec H2O2, tedy co se týče vody, tak se liší pouze o jeden kyslík. No a my ten kyslík jsme docela schopni jako vyvazovat nějakými způsoby. Je to vlastně taková nestabilní voda, která, když ji nějakým způsobem rozložíme, tak nám vznikne ta stabilní voda, tu, co všichni známe, H2O, no a ten kyslík, ten nám z toho uteče jako plyn. No a jak bychom vyvazovali třeba ten kyslík z toho peroxidu vodíku? Můžeme použít nějaký katalyzátor, můžeme použít třeba kov, nebo burel můžeme použít, vlastně oxid manganičtý. S tím, že ale já bych se možná vrátil úplně na začátek té naší show a vrátil bych se právě k tomu manganestanu draselného, který má taky schopnost s ním zreagovat. Není to ta katalytická reakce, je to prostě klasická reakce, ale jejím produktem je právě kyslík. No, takže vlastně i rozkladem toho manganestanu draselného nám přímo ten burel vzniká, takže je to reakce, při které využijeme kyslík jak z manganestanu, tak kyslík z toho peroxidu a kyslíku bude víc než dost. No a ještě bychom potřebovali něco, co nám pěkně hoří. My jsme na začátku vlastně použili ten glycerol, já bych šel o pár OH skupin níž. A máme tady nějaký etanol. Co je to vlastně etanol? Etanol je takový běžný alkohol, který všichni známe, většinou teda ve zředěnější podobě. Tahle ta láhev, pokud se podíváme, tak tady je napsáno, že má 96%. Běžně, když si koupíme alkohol v obchodě, nebo lépe řečeno, ti, co jsou plnoletí, když si koupí alkohol v obchodě, tak ten mývá tak 40, maximálně 50%. Je to z toho důvodu, že ten alkohol, když je čistý, tak je velmi dráždivý a vysušuje. Ale to nám v našem případě nevadí, protože my ho máme pro účely zapalování a čím víc alkoholu, tím víc bude plamene. Přesně tak. Takže já už jsem odlil trošku toho etanolu do tady té nádobky. A přidal jsem tam i nějaký ten koncentrovaný peroxid vodíku. Ještě bychom vlastně možná mohli zmínit, že peroxid vodíku se normálně používá jako dezinfekce. Tam se používá v 3% podobě. Jsou to takový ty černý flaštičky, protože on se rozkládá účinkem světla. Slečny možná znají koncentrovanější 10%, ten se používá na odbarvování vlasů, když chce být někdo trošku jako blondýna. No ale my tady máme koncentrovanější 30%. Jak to teďka bude probíhat? My tam máme teda směs toho etanolu s tím peroxidem vodíku. Honzo, já bych poprosil, abys to zapálil. Nemám se toho bát? Neboj se toho. Dobře. Tuhle tu chvíli totiž ten peroxid vodíku tam téměř nic nedělá. Samozřejmě máme tady docela dost světla, takže trošku nám možná ten kyslík se rozkládá, ale je fakt malinkato, takže neboj se toho. Klidně dobře, to zapal. Dobře. Takže zapaluju, jo. Zapal. Podíváme se, možná ještě dáme pryč tady ano. Láhev. Tak uděláme si místo, aby bylo místo pro náš velký plamen. Tak zkusíme, jestli už nám hoří. Ono já myslím, že hoří. Ano, cítím teplo, to znamená, že alkohol hoří takovým bezbarvým studeným plamenem, takže my ho možná v záběru dokonce ani ten plamen nevidíme, ale tady už jde vidět takové stoupající bublinky, takže ano. Už se to krásně ohřívá. Nějaké pály. A já se teda ustoupím a nechám tě udělat ten experiment s přípravu kyslíku. Super. Takže já teďka vlastně do té směsi přidám trochu toho manganestanu draselného. Dojde k tomu, že tam mi najednou vznikne obrovské množství kyslíku, který mi právě bude živit ten plamen, který teďka hoří. Takže uvidíme, co se stane. Připravený, Honzo? Ano. Tak. Tak vidíme, že když se přidá kyslík, tak plamen se intenzivní. Čím to je, že to vlastně nehoří takhle na vzduchu prudce? No tak protože tady nemáme jenom kyslík v té atmosféře. Jeho tady zhruba nějak 21%, ale upřímně, já jsem teda fakt rád, že ho tady nemáme těch 100%. Tak je to opravdu tím, že vlastně vzduch kolem nás je vlastně takový znečištěný dusík. Většina vzduchu je vlastně tvořena dusíkem, který je nehořlavý, a drobné příměsi třeba 20% kyslíku způsobují to, že ten plamen je takovýhle střídmý. V okamžiku, kdy my se ten kyslík vyrobíme vlastně 100%, tak se nám ta reakce mnohonásobně zrychlí, což jsme mohli vidět vlastně na této reakci s tím vysokým plamenem. Mm-hmm. Co tam máme dál? Hele, další zajímavá věc je vlastně hoření obecně. Třeba vezmeme si železo. Železo je prvek klasický, ale my moc dobře víme, že jako železo taky nějakým způsobem vytváří oxidy. Slučuje se s kyslíkem, ale hrozně pomalu. Zkus ho zapálit. No, předtím jsme věděli, že hořel zinek, tak zkusíme, jestli se mi podaří zapálit železo. To zkusíme ještě takhle ze spoda, občas to pomůže. Ale
Žička se začíná trošičku rozpalovat, ale nevypadá, že by chtěla hořet. Čím by to mohlo být, že nechce myslím hořet? Myslím si, že asi neuspěl. No a proč myslíš, že to tak je? Máme tady málo kyslíku. Málo kyslíku? Já si myslím, že toho kyslíku bychom měli možná i dost, ale možná ta lžička má málo kyslíku. Možná je to tím, no, že se k ní nedostane ten kyslík. Protože přesně tak. Lžička je tvořená teda atomy železa, které jsou v nějakým... Je to teplé? Nežhal jsem naštěstí, v nějakém vlastně rozpoložení po celé té lžičce. A ten kyslík k ní může přistoupit právě jenom z těch stran. Což je ale pro tu lžičku docela nepraktický. Přece jenom jako je toho docela dost toho železa. Takže možná, kdybychom zvětšili povrch, takže by to šlo lépe. No, a co budeme dělat? Zkusíme lžičku nastrouhat? Tak jestli máš čas, tak klidně můžeš zkusit. To bude asi na dlouho. Tak zkusíme najít něco jinačího, co má větší povrch a není potřeba to strouhat. A my tady máme připravenou takovou vláknitou věc, která vypadá jako vata. A není to vata? Je to vata, je to ocelová vata. Používá se na broušení. Například pokud máte nějaký zašlý předmět a potřebujete, aby byl hezky lesklý, tak ho tou vatou takhle krásně vyleštíte a můžete se pak pokochat. A kromě toho, že se používá na leštění, tak má ještě spoustu dalších zajímavých vlastností. Je tvořen takovými jakoby hodně tenoučkými drátečky. A to je ten věc, kterou my potřebujeme. Ty tenoučké drátečky mají obrovitánský povrch. Můžeme říct, že i když na hmotnost ta vata má sotva desetinu té lžičky, tak její povrch by asi odpovídal tady tomuhle tomu stolu, kdybychom to spočítali. A díky tomu ona je daleko reaktivnější. To znamená, že jí stačí ten kyslík, který tady máme v okolní atmosféře k tomu, aby reagovala a vytvářela teplo. Tak možná pojďme jí dodat trošku energie, trošku tepla a vyzkoušet, jak hoří. Tamhle jsou kleště, když tak. Já úplně se toho nechci zase jako dotýkat. Přece jenom ty rukavice taky nejsou úplně v tomhle tom nejbezpečnější na ten oheň. Ještě je pěkně takhle jako načechráme, aby se tam dostalo co nejvíc vzduchu. Tak. A já si na to možná vezmu sirky. Tak jo, tak vem sirky. Tak, stačí opravdu slabý zdroj tepla. Tak, malý plamínek. A už nám to jede. Tak, když přidáme kyslík, tak se reakce rozjede a je daleko intenzivnější. My zkusíme fouknout oba. A už nám to spadlo. Tak, co vidíme? Vidíme, že během toho, co se kyslík dostává k železu, tak železo slouží jako palivo a oxiduje se. To je vlastně takový jako podobný proces jako rezavění. Jenom to netrvá několik měsíců, ale odehraje se to během několika sekund. A během toho procesu vzniká teplo, které ten proces dále urychluje a z toho důvodu se nám to vlastně takhle rozežhne až do oranžového žáru. Takže co nám vzniká? No právě mě to trošku jako překvapilo, protože když si vzpomenu jako na rezavý hřebík, tak je prostě takový červeno-hnědej. A tohle je najednou černý. A ty říkáš, že je to stejné jako nějak zase furt oxid železa, ale jak to, že je černý prostě v tomhle tom? To z toho důvodu, že oxidů železa je hromada. A tenhle ten oxid, který vzniká při této reakci, tak má černou barvu. Známe třeba magnetit, známe hematit. A každý z oxidů má trošičku jinačí barvu. Kdybychom tohle tady nechali stát, takhle na vlhku, tak nám vznikne i ta res, protože res je směsný oxid a hydroxid a má takovou oranžovou barvu. To znamená, že nám vznikla res, jak ji známe, při vystavění vody, ale vznikl nám nějaký jinačí z oxidů železa. To je teda pěkné, takže vidíme skutečně, že zvětšit povrch nám pomáhá v tom, aby nám látka lépe reagovala. Co ještě třeba namlít ty vlákínka? Šlo by to nějak, jako, že udělat to ještě jako mělčí to železo? Určitě. Mohli bychom vzít nůžky a mohli bychom stříhat, ale protože jsme chemici a ne fyzici, tak nebudeme používat mechanické nástroje, ale použijeme chemické nástroje. A my si to drobné železo vyrobíme. A použijeme k tomu reakci, při které vlastně to drobunké kovové železo vzniká pomocí rozkladu. Využijeme k tomu právě šťavlan železnatý, což je takováhle krásně žlutá látka, která má vlastně v sobě
dva další uhlíky a dva další kyslíky, kromě toho jednoho železa. No a my ji budeme tepelně rozkládat, že? Ta látka je tepelně nestálá a v okamžiku, kdy vystavíme žáru, tak má tendenci tvořit oxid uhličitý, ten nám utíká pryč společně s oxidem uhelnatým a zároveň nám redukuje to přítomné železo z dvojmocného až na kovové. Pokud to dobře dopadne, tak uvidíme takový jako šedočerný výsledek. A protože to železo je tak jemné, tak nepotřebuje ani zahřívat a samo se nám zapálí na vzduchu poté, co ho vyklopíme z té zkumavky ven. Tak pojďme zkusit. Tak jsem zvědavý, jestli nám to vyjde. Tak já si tady naberu trošičku toho šťavelanu. Tak a si to tak vezmu takhle do ruky. Jo. Tak. Správný chemik přidá. Tak. A nyní tu naši směs budeme opatrně zahřívat. Ještě s tím nehýbej, já budu hýbat místo tebe. Dobře. Vidíme, že už se začíná něco dít. Začíná se nám... Tak a vidíme, že nám ta směs víří, aniž bych s tím hýbal. Je to, jako by tam byla malá písečná bouře. A to je právě ten oxid uhelnatý a uhličitý, který utíká ven. Takže písečná bouře ve zkumavce. Už nám to trochu i černá. A začíná nám to černat. Tak já ho nechci úplně utavit. Já myslím, že už jsme dojeli. Vypadá to tak. Tak. Dobrý. Myslím si, že reakce je hotová. Tak to zkusíme? Zkus to. Tak. A viděli jsme, že se nám naše železo vznítilo samo od sebe, pouze za přítomnosti vzduchu. Takže jsme viděli, jak důležitý je vhoření kyslík, potom i jak důležitý je povrch. Tak mě napadá otázka, mohlo by něco hořet i bez toho kyslíku? Bez kyslíku? No kyslík je potřeba pro hoření, protože je to oxidační činidlo. Takže kdybychom našli nějaké jiné oxidační činidlo, které by fungovalo místo kyslíku, tak teoreticky ano. Velmi podobný kyslíku je chlor. Myslíš, že by to fungovalo s chlorem? Můžeme to zkusit. Tak si zkusíme vyrobit chlor. Jak ho vytváříš? Chlor se dá vyrobit mnoha způsoby, například pomocí toho manganistanu, který jsme zde měli, ale daleko elegantnější způsob využívá něco, co má v kuchyni nebo doma ve špajzu prakticky každý. A to je takové dezinfekční činidlo, které je založeno na chlornanosodném, ale diváci ho nejspíš budou znát jako savo. Tak nějaké savo tady máme. Savo neboli chlornanosodný obsahuje chlor v oxidačním čísle 1+. Takže my potřebujeme elementární chlor, takže nějakou látku, která obsahuje chlor v oxidačním čísle 1-. No naštěstí tady máme i kyselinu chlorvodíkovou, která splňuje tuhle tu podmínku. Tak je zkusíme smíchat dohromady a uvidíme, jestli se nám podaří vyrobit ten náš chtěný chlor. Uděláme to asi v tomhle válci, protože chlor je zelený plyn, který je naštěstí těžší než vzduch, takže když ho budeme vyvíjet, tak on nám postupně naplní ten válec a nebude nám utíkat do okolí. Tak, ale já tady ještě koukám, jestli bychom měli něco na zakrytí toho válce. Na zakrytí válce? Na to by se hodila nějaká nádoba, ale můžeme zkusit i třeba kousek alobalu. Dobře, tak abychom byli připraveni, protože přece jenom chlor je relativně toxický plyn. Ano, trochu bychom se zadusili, kašlali bychom, tak abychom ho tady úplně nedýchali. Takže já teďka naliju teda nějakých 50 ml toho chlorovodíku, ty kyseliny. Tak je to kyselina chlorovodíková, neboli chlorovodík rozpuštěný ve vodě. Vidím, jak z toho stoupají takové dýmy. Je to z toho důvodu, že ten chlorovodík sám o sobě je těkavý. A my teda nyní přidáme to savo a uvidíme, že během okamžiku nám začíná vznikat světle zelený plyn, který krásně šumí a zaplňuje celý ten válec. Tak a už nám přitýká ven, takže ho zakryjeme. Já rychle zakryju, super. Takže to bychom měli chlor. A teďka, co v něm budeme spalovat? Co v něm budeme zapalovat?
zkusíme v něm zapálit kousek železa. Mm-hmm. Ale nebude to obyčejné železo, ale využijeme k tomu naše prskavky, protože prskavky jsou tvořeny, my teďka tady dýcháme ten dráždivý chlor. Trochu tak poustoupíme. Poustoupíme, abychom se vám nedušili. A po zapálení to železo vlastně začíná odletovat a tvoří takové jako jiskřičky. To uvidíme, když ho tady dáme na vzduch, tak takové bílé jiskřičky, které odletují, tak to je právě kousek železa, který se uvolní z té prskavky a letí pryč. No a pokud bude vše fungovat tak, jak má, tak ta prskavka nám nezhasne a bude reagovat i v tom chloru. Pokud chlor není schopen oxidovat to železo, tak ta prskavka zhasne. Tak jdeme asi zapálit a vyzkoušíme si to. Já tě poprosím tady o hořák. Tak vidíme naše jiskřičky, které jsou takové jako bílo-orančové. To je právě kus toho železa, který vždycky po rozhavení odletí pryč. A teď ho zkusíme zanořit do toho chloru. A uvidíme, co se stane. Vidíme, že reakce ještě zintenzivnila, jiskřičky odletují a kromě toho nám vzniká takový hnědo-oranžový plyn. No to není plyn, to je prach. Nevíš, co by to mohlo být? No tak minule to byl nějaký oxid, ne? Akorát, že nemáme kyslík. Takže v tom případě to bude asi nějaká sůl právě toho chloru, který byl vlastně jakoby přítomen v ovzduší. Ano, je to chlorid železitý. A vidíme, že ten chlorid železitý se nám rozpouští na těch stěnách a stéká dolů. To znamená, že vidíme, že chlorid železitý je dobře rozpustný, je to taková oranžová nebo nahnědlá sůl. A obsahuje jak chlor, který byl v té atmosféře, tak to železo z té prskavky. Mě trochu překvapuje, že vzniká ten chlorid železitý, protože já vím, že většinově je spíš stabilnější ten železnatý. A tady máme najednou prostě ten v tom oxidačním stavu 3. No je vidět, že prostě ten chlor je velmi silný oxidační činidlo. Chlor je silné oxidační činidlo, my to tady naštěstí u vás to cítit není, ale my to tady cítíme na naší sliznicích. Je to poněkud dráždivé a proto, když zacházíme s chlorem, musíme být opatrní a pracovat ve větraných prostorech, což tady naštěstí v našich laboratořích na VŠHT Praha máme. Super, takže tady jsme viděli s chlorem. No chlor vlastně je zástupcem 7A skupiny halogenů. Šla by nějaká jiná reakce s jiným halogenem? Pak tam máme ještě fluor. Fluor je ještě agresivnější než chlor, ale bohužel se nedá jen tak snadno připravit nějakým slitím. Je potřeba vyrábět elektrolýzou a zároveň má velký problém v tom, že hoří v přítomnosti skla. Takže bychom to nemohli udělat tedy v našem válci, protože bychom o něj přišli, ale můžeme použít nějaké jinakší halogeny. Napadá ti nějaký, který bychom mohli ukázat? Tak třeba brom je velmi zajímavý v tomhle tom. Brom je těžší než chlor, už to není plyn, je to kapalina. Rudá. Je to rudá kapalina, ale co se týče reaktivnosti, tak si s chlorem rozhodně nezadá. Takže zkusíme dát nějaký kov do bromu. No ale brom je velmi těkavá sloučina a hlavně jako on ten název brom je vlastně od toho, že prostě smrdí, že hrozně smrdí. Takže to bychom asi měli dělat trošku v jiném prostředí, že? Asi se společně podíváme do našeho větraného prostředí, které se jmenuje digestor. Je to taková skříň, která je odtahovaná a tam se dají dělat právě pokusy, které jsou ještě nebezpečnější a ještě smradlavější než pokus s chlorem. Tak jdeme do digestoře. Vítejte u nás v digestoři. Tohle je taková odvětrávaná skříň, ve které se dělají obzvláště nebezpečné anebo obzvláště smradlavé pokusy. A tenhle ten experiment, který jsme si pro vás nachystali, tak splňuje obě kritéria. Je nebezpečný a je smradlavý, ale zároveň je zábavný a my se na ně teďka společně podíváme. Tak jdeme na to. Začneme asi tím, že si do té zkumavky nalijeme ten brom. Tak brom je kapalina, jak jsme si povídali. Já si odměřím, už můžeme vidět takové hnědé dýmy, které stoupají. Ops, tak. Opravdu hodně těká, takže právě vytváří tlak v té pipetě a proto Honzovi trošku vytekl. Tak, ještě kousíček. No a s čím ho budeme nechávat reagovat? Předtím jsme zkoušeli železo, tak já navrhuji zkusit něco trošku jiného, a to sice hliníkovou folii, vlastně alobal. Já z ní vytvořím nějaký kuličky. Nebo jednu kuličku. Nějakou menší, aby se to pěkně tam vešlo. Zase, aby byla dostatečně velká, ať nám to reaguje. Víme, že povrch je v tomhle tom zásadní. Tak co myslíš? Jdeme do toho? Tak jdeme do toho. Tak my se s vámi teďka na chvilku rozloučíme, protože experiment je nebezpečný, takže za sebou přizavřeme a vy můžete sledovat, co se bude dít. Tak ho tam hoď.
Tak. Tak, a to bylo od nás pro dnešek všechno a my se s vámi loučíme. Tak zase příště. Tak já doufám, že jste si celou show užili aspoň z poloviny tak jako já, protože já jsem úplně nadšená. No a naše hodinka už se blíží ke konci, takže nás čeká soutěžní otázka. Dobře poslouchejte. Čočka černá, zvaná také beluga, má ve svém složení černý pigment, který podmiňuje její zbarvení. Právě tento pigment je zdrojem antioxidantů, které se nachází třeba v borůvkách nebo ostružinách. No a antioxidanty chrání naše tělo před volnými radikály, které zabraňují stárnutí buněk. No a čočka navíc dokáže optimalizovat tělesné pH, protože je schopna alkalizace. No a nás zajímá, mohla by být černá čočka takovým pH indikátorem? A pokud ano, jak by se zbarvil její vodní roztok v přítomnosti octa? Svoje odpovědi posílejte do 28.6. na e-mailovou adresu info@nadaceorlenunipetrol.cz a my potom jednoho z vás vylosujeme, který získá náš tablet. Moc bych vám chtěla poděkovat za pozornost a chtěla bych vám za sebe, za celý tým chemiků i za nadaci Orlen Unipetrol popřát krásné prázdniny. Moc si je užijte a vidíme se zase v příštím roce. Tak ahoj!